tady jaká jste mašina, já budu vagóny, připojíme to a jedem, jedem za dědou do Popilna. Pozor, zastavte to, pane, semafor je dole. Tady vlak 01810, semafor nahoru, teď. Pozor na trať, ještě něco přejdeme. Ach, žádný strach. Tady vlak 01810, závory dolů, teď. Co to ti ušáci dělají? Stanice Lhota, nastupovat, podjezd. Počkat, ušáky nevozí. Počkat. Pardon, pardon. Pane. To jsou samí cizinci. Musíme přistavit vůz. No jídelní. Ale honem, máme ještě něco v tašce? A jedem. Ušáky nevozíme. Pana prezidenta. Samý černý pasažér, co pak jsme nějaká lokálka, ze Lhoty do Lhoty pro ušáky, nic, nic. Přehodíme výlupku, haha, a jedeme, pánové, jako Orient Express. Kurín, divokulí, Popilno. Nemůžu. Je. Potřeboval bych zakopit. Ne, když není pára, tak už si nemůžeme hrát.